podle momentální politické situace. Všichni ti, kteří historickou paměť upravovali, jsou dneska v propadlišti dějin. Já bych si hrozně přál, aby všichni ti, kteří se snaží rozdělovat spojence, kteří bojovali proti fašismu, vyzvihovat jedny proti druhým, druhý proti prvním, aby skončili v propadlišti dějin. Můj osobní příběh, který se týká druhé světové války, má datum 16. dubna. 16. dubna byli moje rodiče v Břeclavi v Celle, kde byli zadrženi, když utekli z Wiener-Neustadtu z pracovního lágru. Osvobodila je Rudá armáda a při osvobození Břeclavi padlo 80 vojáků. Tisíce těchto lidí je v naší zemi. Tisíce lidí, kteří položili život za to, aby my jsme mohli žít. Myslím si, že žádná relativizace, která se teďko odvíjí v médiích, v hlavách některých podivných politiků, nemá žádné právo zlehčovat kohokoliv, kdo bojoval proti fašismu a nacismu. Ať to bylo na západní nebo na východní frontě. Kdyby oni nebojovali, kdyby oni nepodlužili své životy, to zajistá, my bychom zde nestáli. A proto vám moc děkuji, že každý rok v tento den se tady můžeme sejít. Děkuji vám. Nyní poprosím o projev pana Jaroslava Jiřího Suchardu, místopředsedu okresního výboru Svazu bojovníků za svobodu. Krásné dopoledne. Co říct? Jsem přesvědčen o tom, že to, co jsem já chtěl říct, už řekli moji předřečníci. Na většině stuh, které tady dnes vidíte, je nápis Nikdy nezapomeneme. Nezapomínejme. Je to přirozená vlastnost. Vytěsnit ty ošklivé vzpomínky. Vytěsnit to hrozné, co bylo. Stejně tak jako Jaroslav, i můj tatínek prožil 12 měsíců v koncentračním táboře Terezín. Jako kluk jsem samozřejmě chtěl slyšet, co se tam dělo. Ty hrozné věci mi nikdy neřekl. Vytěsnili ze vzpomínek. Nechtěl si na ně vzpomínat. Ale paní primátorka to tady řekla hezky. My si tyto i hrozné vzpomínky musíme připomínat. Protože by se možná stalo, že přijdou znova. A to nikdo z nás nechceme. Takže nezapomínejme na každou oběť. Neboť každý voják má právo na to mít svůj hrob, mít svůj památník. A byl to vždy přece někoho syn, možná někoho manžel, řady lidí, jejich rodič. Takže nezapomínejme a připomínejme si ty hrůzy, které naštěstí v našich zemích skončily v tom roce 45. Hezký den. Další projev si připravil pan doktor Václav Šenkýř, zastupitel města Děčína. Je dobře, že na Děčínsku bez ohledu na politické proměny nezapomínáme na uctění památky těch, kteří položili životy za naši svobodu, za náš život, za naše perspektivy. Tady na Děčínsku, kteří zahynuli, je to pro mnohé zvlášť bylo bolestivé. Každý měl jistě svoji mámu. Čekali na něj možná doma jeho děti, možná že i manželka. Těšili se na konec války, jak v staré ruské písni Burlaků na Volze. Ještě krok a už tam budem, už budeme v síli. A před cílem položili život tady u nás na Děčínsku. Skláním se před jejich obětmi, vyjadřujeme úctu po dobu, co budeme žít, a přenášejme tyto hodnoty na ty, kteří přijdou po nás. Děkuji vám.
Také Česká obec sokolská si připravila zdravici, takže prosím Barborku Tomcarovou. Všichni víme, že sokolové, z řad sokolů mnoho nedožilo konce světové války. My nebudeme dále řečni, ale naše mládí tady je dál a naše mládí nám přednese zdravici, co jiného než pozdrav z posledního sletu před dobou, kdy byl Sokol umlčen z roku 1948. Ni zisk, ni slávu. Jen jedna čest pro život příští, vlastní život nést. Mrtvý, živý, nezrozený dosud. Bratrstvím vroucím neseme svůj osud. Nech silná těla vede silný druh. Bratrstvím pravdou zpět jak druh. Otroství, lži a nesvobodě zmar. Bratrství, pravdě, republice zdar. Bílá je čest a rudá je věrnost k srdci. Modrý klín nepřátele zdrtí. Vítězná vlajko, květe slávy štěstí, chcem ti věrně nést. Děkuji samozřejmě i paní Dagmar Tomcarové z České obce sokolské. Děkuji samozřejmě všem, kteří vystoupili zde se svými projevy. A nyní už můžeme přistoupit k samotnému aktu kladení věnců. Thank you.
mori, memento mori, memento. Dámy a pánové, dnešní pietní akt připravili statutáři.